Krásný dobrý den. Dneska tady sedím s Marcelem Šmídem a budeme probírat naše příběhy s nepřizpůsobivýma, lokality, kde nepřizpůsobiví bydlí a v podstatě, co je k tomu vede žít tak, jak jako žijou. Tak, ahoj Marceli. Ahoj. Marcele, my už spolu teda pracujeme hodně dlouho. Řekni mi, prosím tě, nepřizpůsobiví občané, co je největší kámen úrazu vlastně v souvislosti s nemovitostma? Ono úplně asi je důležitý taky si říct, že není nepřizpůsobivý a nepřizpůsobivý. Ono to samozřejmě spousta lidí to škatulkuje do jednoho pytle. Do jedné barvy chceš říct. No, což jako, já to nemám úplně rád, jo, protože za mě tohle vůbec není jasně daný, ale samozřejmě spousta lidí tomu přispívá. Nicméně jsou prostě v České republice, konkrétně tady na severu, lokace, hodně lokací, který těmito lidmi oplývají a my jako realitní kancelář a správa nemovitostí se jim snažíme buď nějak vyhýbat nebo eliminovat a... Počkej, eliminovat majitele od těch bytů koupy, jo? No, nebo jak to myslíš? Minimálně o tom jakoby informovat, protože samozřejmě už jsme to tady řešili i v některých jiných podcastech, kde jsme se bavili o cenách, tak samozřejmě investice do nemovitosti nutně neznamená nebrat i tyhle rizikovější oblasti, ano. ale vzniká tam určitý to riziko, který prostě ten majitel by měl o něm vědět a nějak s tím pracovat. Jo? Takže za mě prostě ne vždycky je to úplně nutně špatně, když je to riziková oblast a jsou tam nepřizpůsobiví, ale ten dotyčný kupující by o tom měl být nějak informovaný, aby s tím dokázal pracovat. Jo, já jsem byl v strašně moc jako lokacích, který bych už jako nikdy víc asi navštívit nechtěl. Já taky teda. Konkrétně jako když se budeme bavit o nějakých lokacích, které jsou v nějakým našem spektru tady, co jsme měli, tak jako za mě jedna z těch nejhorších, jestli můžu říct, teda, tak byla Rovná ulice na Sokolovsku. Kde jeden z našich klientů vlastně naletěl a nevědomky nakoupil prostě 4 byty v této lokaci. Jenom pro představu, dá se to vyhledat i na YouTube, je to docela zajímavá podívaná, je to první komunistický panelový sídliště. Jo. Jako v České republice. Nebo aspoň také to pojmenovali. Nicméně dokážete si představit prostě les a uprostřed toho uprostřed toho lesa prostě se trčí najednou 4 paneláky. Je tam skoro nulový signál, je to fakt jako odstřihlý od blízký jako civilizace. Mají tam teda nějakou školku, z toho, co jsem spozoroval, bylo tam nějaký prostě sociální zázemí, lidi tam jako víceméně asi měli fungovat, nicméně okolo jsou i rodinný domky, kde to není jako až tak hrozný, ale ty paneláky prostě to je zlo. Jo, z těch 4 paneláků je jeden absolutně neobydlený, ten je takže prostě uzavřený. Tak. Jeden je takovej, že už je na pomezí toho, že by se měl zavřít. Jeden je malinko lepší, dá se tam bydlet, tam už jakoby by se to dalo. A bydlel by si tam? Ja, ne. Jo, to se bavíme o investicích. ale tady zrovna do toho bych teda neinvestoval. Nicméně pak je tam ten 4. a ten je jako zase úplně kompletně nově zrekonstruovaný, má novou fasádu, je to zateplený, je to hezký. A dřevěný výtah. Ne, já jsem v něm nebyl popravdě uvnitř jakoby tady v tomhle, ale v tom úplně zrekonstruovaném. Ale v tom, kde jakoby 3. nejlepším, tak tam byl dřevěný výtah. No. Ale zase na druhou stranu i to byl bonus, protože v tom, který byl teda zpřístupněný a bydleli tam lidi, tak tam nebyl žádný výtah. Tam dokážete si představit prostě... 7 pater, jo? 7 pater, vymlácený okna, nebo respektive ty výlohy od toho výtahu, všude dráty vyloupaný, fakt jako katastrofa. Celkově, já jsem do toho sídliště přijel, tak nám tam vyběhly mé slepice z toho vchodu, jo, z paneláku vyběhly slepice.
Tak čerstvá vajíčka. já jsem jako byl z toho úplně zhrozený, jo. Fakt jako zvonky neexistujou, to je všechno vyloupaný. My se tomu smějeme, ale je to samozřejmě tragédie, je to ošklivý. Myslím si, že někdo ze zhora by s tím už konečně měl něco dělat, protože to není jediná lokalita tady v České republice, kde vlastně se tohleto děje samozřejmě. Je to teda lokalita, která se ti asi nejvíc vryla do paměti, si myslím. Nemyslím si, že ideální je ty nepřizpůsobivý občany prostě eliminovat na jedno místo a tam ať si žijou a jsou tak, jak jsou. Myslím si, že by se dalo určitým druhem vzdělávání možná, nebo věnování se takovýmhle občanům na větší bázi. To je právě ono. Jo. Spousta těch lidí do té situace dospěla a spousta lidí si ji vybrala. Jo. Prostě někteří lidi jsou nastavení ať už od rodičů nebo vlastně od předchozích generací na to, že nechtějí pracovat. Nechtějí prostě se nějak vyvíjet. Ale to je těma podmínkama vlastně, který se jim jako nabízí. Jo. V podstatě, když víš, že dostaneš stejný peníze za to, že jsi doma, než když se svým vzděláním půjdeš do práce a dostaneš ty samý peníze, tak někdy i menší. A tak volba je jasná asi zřejmě. Jo. Takže jako, by se asi zřejmě mělo něco změnit. Ale zase jako na druhou stranu ty lidi kolikrát tu změnu ani nechtějí. Zase máme tady spoustu míst i tady na severu, vys Teplický předměstí, Maxe Švabinskýho, takový kontroverzní. Ano, sama jsem tam točila v jednom dnes už uzavřeném paneláku video, který jsem postovala, je to hodně jako dlouho, myslím, že tak 7 let zpátky. 2018 to bylo. Tak dokonce, 9 let zpátky, což je teda jako to video možná dám našemu markeťákovi, aby ho přiložil do komentářů pod naše video, abyste se na něj mohli podívat. Nicméně, pokračuj dál, já jsem tě přerušila. Úplně v pohodě, já jsem tady na tuhle situaci teda konkrétně chtěl taky jako upozornit, protože vlastně de facto to byla na začátku aspoň mý kariéry, dá se říct, tak to bylo jedno z takových těch horších míst, který jsem navštívil a de facto tam jsme byli spolu tenkrát, kdy nám tam vyběhla prostě malinkatá holčička, měla v ruce injekční stříkačku a to bylo, a v tom domě se prostě prodávaly nějaký 3 byty za úplně drobný peníze, ale tady tohle nás jako dost zasáhlo, takže jsme to vlastně postovali, dávali jsme to na sociálku, aby se s tím něco začalo dít, protože celý ten barák, celá ta ulice byla fakt jako tady v tomhle hrozná. No co si budeme povídat, ta ulice se za těch 9 let moc teda jako nezměnila. Myslím si, že byl dost času a prostoru na to, aby se teda jako něco změnilo. Ale tenhle dům konkrétně teda se uzavřel. Ten se uzavřel, samozřejmě, tak když je nějaký problém, tak ho teda eliminovali tím, že ho jako uzavřeli ten dům. Myslím si, že no nebylo to úplně... Nechci být zlá, ale tak jako mohlo vedení města udělat něco líp. Já je nechci kritizovat, samozřejmě já si teďka dostanu sodu, ale zase na druhou stranu 9 let je dost dlouhá doba na to, aby se začalo něco dít. Je pravda, že v té zprávě tam máme několik bytových jednotek i v sousedních ulicích, který prostě jako jsou na stejný úrovni, co byly opravdu před těma x lety. Ano. A nezměnilo se vůbec nic. Ačkoliv se do těch bytů, pozor, investovali peníze, jo. Naši majitelé, kterých tam máme hojně, teda v té ulici, investovalo docela dost peněz na to, aby se teda ty byty trošku zkulturnily. My jako realitní kancelář se ty nájemníky snažíme vybírat tak, aby tam nebyli při nejhorším feťáci, což se nám samozřejmě stalo. Ty jsme hnedka eliminovali. Snažíme se vybírat lidi, kteří nejsou až tak předlužení, aby z toho byl problém. Snažíme se dotazovat konkrétních blízkých, dalších. Ale zase nalijeme si to čistýho vína, jo. Prostě tím, že ty lokace jsou už takové jakoby provařený, tak kdo jiný slušnej, pracující by se ti tam chtěl jakoby dostat, že jo? Protože proč by měl být v lokaci, kde se platí stejný nájem jako někde samozřejmě. jinde? A ty se můžeš snažit, jak chceš, a prostě to nepůjde, dokud se to nezmění nějakým jiným způsobem. Je to tak, jako za mě a na téhle úrovni to je, jakoby, si myslím, že i ve více těch městech, jo. Dejme tomu, máme třídu budovatelů v Mostě. Jo. Tam je to vlastně jak přes kopírák, taky prostě barák osazený
nepracujícíma, je to prostě obchod s chudobou, kde jakoby se rejžuje na těch dávkách. Teď teda se to samozřejmě nějak mění s postupem s tou superdávkou, která jako za mě je to krok kupředu, jo, je to fajn, ale zase na druhou stranu spousta těch lidí, kteří byli teď na něco zvyklí, tak dostanou jako prd. A je to takový jako sekec. Jo. To ale jsme si všichni přáli. Jako. No jako jo, já s tím souhlasím, ale samozřejmě jako makléř realitní si procházím trošku takovou tou psychologickou nebo psychiatrickou, nevím, jestli to řeknu správně. Psychiatrickou brzy. Psychiatrickou brzy. Ne, ale samozřejmě ty lidi s tebou jako sdílejí ty svý osudy, že jo, a když s nima přijdeš jako do styku, tak ti říkají jako to, co se děje, že jo, a někdy, když v tom jsou ještě zainteresovaný ty děti, tak to nejsou jako úplně příjemné situace. Že? Samozřejmě, ale od toho existují nějaký další orgány, které by se tady tomu měly teda věnovat a který jsou pravděpodobně přetížený, protože jako když voláš, promiň, v mém případě, když jsem se jako už jako teď v nedávné době, to tak rok zpátky jela podívat do jednoho bytu, kde děti ležely po zemech a neměli ani madraci a volala jsem na sociálku, tak mi bylo řečeno, že o nich vědí, no teda, že se tam teda jako budou znova podívat, jo, to je do nebe volající, no. Jako je a zase taky, byl jsem na spoustě bytů, který byly i v dobrých lokalitách, ale fungovaly na stejném principu jako samostatný bytový, jakoby ta bytová jednotka, jako přesně tady tenhle obchod s chudobou, kde opravdu v tom bytě nebylo absolutně nic. Já jsem tam přišel, bylo mi nebo než jsem tam došel, tak mi bylo řečeno, že v tom bytě je nájemník, ten nájemník už tam je několik let a rád by tam i zůstal, tak jsem si říkal, to by mohlo být zajímavá investiční příležitost, že jo, pro klienta. A já, když jsem tam přišel, tak jsem jako nevěřil vlastním očím, protože v tom bytě doslova byl jeden kus nábytku a to byla židle. Ježišmarja. Ale doma židli ten bydlí. Dobře. Ale jako vlastně byly tam, jestli si pamatuju správně, tak tam byla jedna žena a jako nějaká její jako skoro dospělá dcerka. Aha. Ale jinak to bylo fakt jako nic, tam nic nebylo. Já jsem se pak dotazoval, jako jestli tam takhle žijou, tak oni mi říkali, že to tam připravovali právě na prohlídku, ale jako i kdyby nastrkali, já nevím, nafukovačky do skříní nebo něco, tak prostě ta představa, že takhle někdo žije, tak je hrozná, jo. Já samozřejmě každý máme nějaký jiný úroveň žití. Úroveň, jo, dá se to taky tak říct. Ne každý si může dovolit všechno, to je samozřejmě jasný a s tím se musí pracovat. Ale zase... Já jsem toho příkladem, já jsem si prošla peklo. No jo, přesně tak. Ale, a když člověk chce, tak to dokáže. Ale zase na druhou stranu měli bychom mít tu úroveň aspoň nějak dostačující všichni a ty lidi, co jsou na těch třeba sociálních dávkách, tak neměli by za každou cenu zneužívat, ale využívat prostě ty možnosti, jak vyrůst trošku. Jak se dostat z toho, využít to po nějakou dobu a pak se třeba jakoby motivovat jít dál, jo, nemít doma jen tu židli. Já si myslím, že dobrá volba by v tomhletom případě byla, a teď asi si budeš myslet, že jsem blázen, ale takový jako kurátor. Když seš na sociálních dávkách, tak prostě docházet pravidelně třeba jednou týdně ke kurátorovi, který ti bude učit, jako jak žít, jakým směrem se vydat třeba. Nevím, že ale jako když si zase představíš, ta myšlenka je hezká, ale zase ta představa toho, že na tom sídlišti je stovky lidí, ne tisíce, který prostě, to by ten člověk musel mít asi. Říkám, jako, nemysli si o mě, že jsem blázen, ale bohužel, no. Jo, je to určitě zajímavý v tom, že by těm lidem to dalo nějakou možnost, ale já myslím, že ten začátek není ani tak... A i ty programy třeba nějaký jsou, ale ten začátek prostě musí být u těch lidí. Jo? To samozřejmě. Ty lidi musí chtít, když nechtějí, tak prostě se nic nestane. Hele, měli jsme tady teď ve zprávě, teď jsme to, dá se říct, dořešili člověka, který nám neplatil ustavičně prostě už 8 měsíců nám neplatil prostě nájemný. Tahali jsme to z něj jak schlupatý deky. On nebo paní měla jediný štěstí, že majitel byl opravdu dobrosrdečný člověk, a sociálně jako smýšlející člověk, že nechtěl prostě tu ženskou z toho dostat násilím, ale opravdu
nějakých 8 měsíců ten člověk nezaplatil plný nájemný, jo, takže de facto žil tam zadarmo, majitel za něj platil to, přišel ještě nedoplatek, jo, během nějaký doby tam se naskákal šílený dluh a ten člověk vlastně řekl, no a co mám dělat? Nedostávám sociálku. Jo. Jenomže u toho konkrétního případu víme, že ona měla nějakého svého partnera, ne? Který jasně. chodil na černo někam do práce. Ale jestli chodil, nechodil, jde o to, že prostě ty lidi s tím nechtěli úplně nic konkrétně jako najít řešení. No, jasně, jo, prostě využili do poslední kapky tu dobrosrdečnost, využili to i když už pak už byl naštvaný všechno, ale do poslední kapky to využili a teď šli dál. Jo. Nevím kam, nebo respektive nevím do jakého bytu, vím město, ale věřím tomu, že to dopadne v tom městě úplně stejně, jako to dopadlo tady, protože takovýhle člověk ti pak zaplatí 1-2 nájmy, protože je to zchrastí někde po známých a pak jako se to zase sveze do stejný kole. Já tomu rozumím a právě proto mi nejde vůbec do hlavy, proč když takhle tohle o těchto lidech víme a to, že když navštěvují tu sociálku, tak oni to vědí, přece nejsou hloupí na těch úřadech, já tomu nevěřím, že tam jsou hloupí lidi, tak přece s tím musí začít něco dělat. Ale to je otázka asi na někoho jiného. Spíš, promiň, já bych se od toho už asi odpustila, kde hledat vinu těch lidí, je to v nich a je to i v nastaveném systému, to všichni víme. Nicméně, prosím tě, řekni mi nějakou příhodu teda, mimo tady paní, kterou my tady probírali, co se ti stalo asi tak úplně, ale úplně nejhoršího ze všech? No, jako úplně nejhorší, to se asi zase vrátím zpátky do té rovný, protože tam de facto tu zakázku dostala kolegyně těch 4 bytů, prodeje 4 bytů, s tím, že když tam dorazila, tak mi pak volala, že prostě tam nemůže být, bylo to v zimních měsících, takže brzo tmá všechno. Ona tam přijela za tmy. Empatická vím. Tak, přijela tam za tmy, prostě tam neexistuje prostě elektrika, jo, tam fakt, nebo respektive asi existuje, ale jen v určitých těch bytových jednotkách. A měla strach prostě, takže tuhle zakázku nechtěla, tak jsem si to převzal já s tím, že teda to zvládnu. Nicméně jsem tam přijel tenkrát, seběhlo se na mě tlupa prostě malých dětí, který viděli jako de facto auto a už z toho jsem měl trošku strach, protože samozřejmě měl jsem svoje auto rád, takže... Jo, mimochodem byl to Dodge Challenger. Ale nicméně dobrý, přišel jsem do bytu, byty absolutně prázdný, když si představíte jako stupačky, které vedou vlastně z jednoho bytu do druhého, v kterých proudí teplá voda do topení, tak když jsem do nich koukal, tak jsem viděl nahoru k sousedům. Fakt jako hrozný. Byty tam byly normálně s tím, že měli ohniště, že si tam dělali vevnitř v tom bytě teplo z ohýnku, jo? To fakt jako člověk nepochopí. A jako vy si říkáte, že si to můžu vymýšlet, ale já si to nevymýšlel, jsem to fakt viděl. Jo? Máš důkaz. Reálně. Já jsem se bál, že by se mi tam něco stalo, kdybych to fotil, ale to slepice jsem tenkrát natočil. Ale tady tohle, pro mě to bylo jako hrozný v tom ohledu, že ty lidi v tomhle dokážou jako žít. Jo. Pak samozřejmě jako zažíváš takový ty věci, kde prostě máš skvoty v těch domech, v bytech a v lokalitách, ale za mě teda asi úplně ne, řeknu to jinak. Nejhorší situace pro mě byla ta holčička s tou injekční stříkačkou, to mě jako trošku zasáhlo, ale pak prostě já nevím, jako, já už jsem z toho asi jako otrkaný, mi už to tak nepřijde. Jo, jak v tom pracuješ prostě. Jako ty lidi, jak žijou, tak už mi to asi nepřijde tak jako hrozný, jako mi to přišlo na začátku. No a teď si vím, že v tom nežiješ a už ti to nepřijde tak hrozný a ti lidi v tom žijou a přijdou si, že to je úplně normální. Jako nechápu to, jo. Jsem zažil šváby, štěnice, všechno. Jsme zažili společně, viď? Jako už jsme to zažili, ale zajímavé, že se to všechno točí kolem toho jednoho teplického předměstí. Jo, to je pravda. Já myslím, že lidi z teplického předměstí nás nebudou mít rádi. Ano, myslím si, že dostaneme hejt. Na druhou stranu není to úplně všude, jo. Zase bavíme se už jsme to řešili v tom minulém videu, o několika desítkách metrů od sebe, kde prostě samozřejmě ty situace jsou úplně odlišný, ale to je zase právě to, co my přidáváme do těch našich služeb, že tady tyhle věci kontrolujeme, zjišťujeme. A že to známe a že víme, no. Ale celkově prostě nepřizpůsobivý, já bych to nedělal prostě na kategorii jako barva kůže, nedělal bych to, jestli je to
tamhle ten nebo ten, prostě může to být kdokoliv. Ten nepřizpůsobivý je prostě akorát osoba, která je nepřizpůsobivá. Jo? Prostě nedokáže se přizpůsobit systému tak, aby fungoval jako běžný člověk. Jo? Jediný, čemu se on dokáže přizpůsobit, je jeho pohodlí pro ten daný měsíc, protože žijou z měsíce na měsíce a de facto, když jim vypadne ten jejich zdroj peněz, který jim vlastně zajišťujeme my, no ano, tak, odvádíme velké sociální pojištění. Tak vlastně oni si ještě na to stěžujou. Jo? Takže tady proto my se snažíme jako těmhle lokalitám spíš vyhýbat. Nicméně, když je to dobrá investiční příležitost pro toho klienta, tak samozřejmě OK, ale je tam prostě to potenciální riziko, no, s kterým se musí pracovat a velký riziko. Já pořád jsem zastánce toho, že prostě investuj si třeba o 500 000, o 3/4 milionu víc a máš jasný zisk, víš, že to bude dobrý. A že netočí se ti tam ty lidi. přesně, a víš, že ta hodnota nemovitosti ti poroste mnohem víc, než třeba tady u těch opravdu vyloučených lokalit. Jo. Ale zase něco málo jsem zaslech o tom, že by se mělo to teplický předměstí, konkrétně to Maxe Švabinskýho, nějak jako upravovat. Nevím, jestli to bude v rámci... Upravovat ve smyslu jako okolí, nebo? No, v rámci toho, že by to... A teď jako... Jsou to spekulace, jo, ale ano. Že by to měl skupovat nějaký člověk s vícebytovýma jednotkama. Ano. A tím pádem nějaký asi většinový podíl, netuším. Jo. To by bylo dobrý řešení, jo. No, protože jako co si budem prostě, nebude to malá částka, kterou prostě se do toho bude muset zainvestovat, aby se určitě to změnilo. A hlavně... A čas. Jo. Když to tak vezmu, tak u nás tady v Teplicích třeba takovýhle prostředí bylo v Proseticích, jo. A teď je to tam, jako já neříkám, že je to tam jako úplně suprový, ale změnilo se to jako diametrálně. Mně se líbí na těch družstvech, spousta lidí na nich jako nadává, ale třeba družstvo, teďka zmíním konkrétně OSBD Teplice, prostě mělo nějakou dobu nastaveno, že nesmíš to pronajímat, jo. Protože samozřejmě investoři jdou po penězích a je jim jedno, kdo tam bude bydlet. Potom třeba pod Krušnohor zase má určitý limit, kapacity, jo, což taky jako fajn, jo. A docela si myslím, že ty Prosetice se hodně zvedly a eliminovali se hodně jako ty nepřizpůsobiví. Já sama jsem v jistých letech v Proseticích bydlela a odstěhovala jsem se jenom kvůli tomu, že tam byl neustále hluk a problémy, jo. Ale hodně se to zvedlo. Já jsem v nich bydlel taky, když jsem tam tenkrát kupoval vlastně svůj první byt, tak za prý to bylo za strašně malý peníze. Jo, dneska to je pravda, 150 000 se prodávaly byty. Já jsem dával 114 000 za... Já teda 240. Za 100 metrovou 4/1 a bylo to fakt jako superový. A já jsem bydlel na Konečný, což bylo jako tenkrát, nebo bylo to jako vyhlášené jako jedna z těch nejhorších lokalit. Ale já musím říct, že já jsem se nastěhoval v době, kdy prostě to probíhalo, když tam probíhala ta obměna těch nepřizpůsobivých, kdy prostě se to vyházelo, dali se tam noví lidi a za mě jako to bylo jako za první dispozičně krásný byt. Ano, ty dispozice tam byly moc za druhý za super peníze a za třetí jako já jsem tam byl spokojený. Jako já kdybych jako měl možnost za ty stejné peníze koupit ty byty, tak do toho jdu teď hned a jako i kdyby mi to tam mělo rok stát, tak dneska bych do toho šel, jo. Yeah. A fakt jako byl jsem tam spokojený, no. Prodal jsem to s hezkým výdělkem a kdybych to prodal dneska, tak to prodám úplně s astronomickým výdělkem, jo, takže to je fakt jako, protože dneska sám ty byty pohybují kolem 2 a více milionů, takže si porovnejte 114 000 a minimálně 2 míče, to je jako, to už je zajímavý, no. Ale prostě je to tak, no. To je prostě doba, člověk to musí vychytat a musí být trošku odvážnější a počítat dopředu. No. Jo, ta odvaha hlavně, jo. Spousta lidí se bojí investovat do nemovitostí, nicméně já si myslím, že stále nemovitosti jsou největší zdroj a nejlepší investice. Určitě, jako za mě taky, jako. Člověk se v tom, buď se v tom musí trošku pohybovat, anebo prostě mít někoho, s kým se o tom poradit, ale zase jako nenaletět úplně každému, protože dneska za mě je strašně moc realitních makléřů, realitních kanceláří, který prostě jsou na oko jako profesionálové
ale jako nedosahují nějakých kvalit, jo, hele, tak nikdo může být spokojený s tímhle, někdo s tímhle, Je to hlavně taky o lidech, že jo, samozřejmě. ale přesně tak, ale oni ti doporučí koupit něco za vidinou toho, že tam mají nějakou provizi, za vidinou toho, že prostě pro ně to jsou okamžitý peníze. Ale už nevidějí dál, že jo. Tak, jo, ten člověk to koupí, okamžitě je nespokojený a co pak? Nepřijde za tím makléřem znova s tím, že prostě chce koupit něco nového nebo dalšího, nebo že to chce prodat. Takovýhle člověk je pro něj zbytečný už, protože mu nedal dobrý rady. Je dlouhodobá spolupráce by měla být na prvním místě a ta důvěra, no. To je opravdu hrozně důležitá. Takže za mě jako nemusí ten člověk mu za každou cenu říct jako příjemné věci, ale říct mu tu realitu. No, a s tím pracovat. No, a takhle se snažím teda pracovat i já, takže kdybyste chtěli poradit o nějakých investicích samozřejmě, když jste všichni zamacovat šmídem. Tak jako mi dejte vědět, ne, ale tak samozřejmě já to beru jako dlouhodobou investici, protože si chci vybudovat nějaký vztah s těma klientama. Jistě. Já vždycky říkám, pracuj a peníze přijdou. No. Tak to je, vždycky to tak je. No. Protože kdo to dělá dobře, tak má dobře našlápnuto a z dlouhodobého hlediska to prostě funguje. Podívej se na naši firmu, takhle jsme prostě vyrostli. No, skvělý, Marceli. Mě teda úplně teď jako nenapadá nic, co bychom k tomu mohli dodat. Myslím si, že to bude ostrý. Asi jsme jako nenadchli úplně všechny lidi, ale zase na druhou stranu ty, co se budou čílit, tak většinou se asi budou čílit kvůli tomu, že prostě na tom něco bude, protože jako jestli budou říkat něco jiného, že to tak není, tak si lžou, protože ale zase podotýkám, zmíněné oblasti, které jsme řekli, tak to nejedná se úplně konkrétně o celou ulici, o celou prostě tu oblast, jedná se o nějaký určitý vchody, jo, těch, který jsou prostě fakt vybraný. Neberte si to všichni moc osobně. Jo, prostě je to dlouhodobý problém, který řešíme všichni. A nemyslím si, že se to týká jenom realitních makléřů, ale týká se to úplně všech. Jo. Policie, zdravotníků, týká se to sociálních zaměstnanců, městského úřadu, úředníků jako celkově. Prostě a nás všech, protože to dotujeme samozřejmě, že jo, ze svý práce, z toho, co odvádíme státu a stát ty peníze následně odvádí prostě jim. A to nemyslím si, že je tohle to prostě dobře a mělo by se s tím něco už kurva dělat. Pardon, teda za ten výraz. Dobře. Tak. No, ne, souhlasím, takže asi ten počátek je stejně u těch lidí prostě, ano. Aby to změnili, ale to myslím, že my asi neovlivníme. Marcel, já ti moc krát děkuju za to, že jsi byl ochoten se vůbec tady k tomu vyjadřovat, protože ne každý by si do toho pustil. Tohle byl náš podcast. V příštím podcastu si sedneme zase na nějaké zajímavé téma. Sledujte nás. Mějte se.